Dobrý den, je 25.11.2017, právě si spustili i stránky CryptoSky. Já jsem tady dával tu původní informaci včera ohledně projektu, když o něm zbývám zhruba už tak měsíc, dva, ale nyní se právě startuje v takové té startovní fázi, takže už je dneska možnost se registrovat. Já jsem tady dal na své stránky o tom informaci, děkuji za ten velký zájem, který teďka o ten projekt je, takže já ještě ve stručnosti rychle přejdu, čili CryptoSky je to reálný investiční fond, udržitelný maximální výnos, špičkové řízení investičních rizik, partnerské provize pro každého, okamžité výběry každý týden, součást kompletního ekosystému. Procházeli jsme si taky v tom prvním videu, který jsem vám posílal, i všechno vlastně ohledně projektu, že zde pasivní příjem, místo pro nákupy a obchodování, směna na burza, blockchain, kryptoměna, peněženka, těžba, bankomat, nové technologie. Čili já takhle ve stručnosti tady rychle vám přejedu, takže pokud chcete, tak si to stopněte ve videu, jo, a proštěte si to. Abyste viděli tu vizi, směr, myšlenku, jo, jaké jsou vklady a zhodnocení. Lídři a struktury. Ekosystém. Zisk a portfolio. Jaká je cesta. A oficiální otevření trhu, čili první je Evropa, startuje to od nás, České republiky, velká výhoda. Za chvilku vám taky řeknu proč. Tady je mapa, jak se bude projekt vyvíjet. Investoři, jak už jsem říkal, jsou čtyři, dali do toho celkově 16 milionů euro. Jakub Němeček je hlavní zakladatel a lídr, takže a majitel hlavně projektu, takže velké plus. Že budou taky první informace, tady máte ty balíčky, kompenzák, odměny a to je všechno. Takže pojďme teďka na tu registraci. Ještě ní dojdu, tak tady vidíte třeba e-mail z dneška, jo, že už mě píšou lidi ze zahraničí, že o tomto projektu slyšeli a chtěli by se do něho zaregistrovat a jim pošlu informace. Jo. Takže jak vidíte, opravdu už je to zájem i v zahraničí, ani nevím, jak se dostali na můj e-mail, ale zjistili, že prostě CryptoSky budu dělat, že mám ty prvotní informace, tak už nepíšou takhle i na maily, což je super. Tak, ale pojďme teda k té registraci. Já budu dát postupovat přesně podle návodu, který mě poslal kamarád, který je přímo i tvůrcem těch stránek a také i prezentace, jo, takže opravdu info z první ruky, takže pojďme na to. Čili klikneme na registrační odkaz zde. Pak musíme vložit speciální heslo v ProLaunch, takže to si skopíruju. Skočím na stránky, kliknu teda otevření stránek zde na to. A tady vložím to heslo. To heslo najdete pod tímhletím videem, jo? Tak klikneme na to zelený. A jsme už teda na stránkách CryptoSky. Vypadají teda velmi pěkně. Tak, co je potřeba udělat dále, čili kliknete na My Office a šlete tlačítko registrovat se. Takže My Office. A zde na Sign Up. Tak, tady uvidíte svého sponzora, čili pokud se budete registrovat pode mě, tak tady vidíte napsané Certainty, tady vidíte mého sponzora. A pojďme teda na samotnou registraci. Takže zde napíšete svou přezdívku. Ta se vám teda bude potom ukazovat zde jako, že jsem váš sponzor. Zde napíšete svůj e-mail. A zde své heslo a znovu to heslo zopakujete. Já se podívám, tady jsou informace ohledně S hesla, čili musíte použít velké písmeno, malé písmeno, číslici a symbol nějaký. Jo? Čili příklad, tady máte Pepa, zavináři 189. A nebo něco jiného. Takže je potřeba tam mít i symbol. Tak pojďme teda na vložení hesla. Znova zopakuji. Tak zkontroluji všechno a dám registrovat. Tak registrace proběhla v pořádku a je potřeba si to verifikovat na e-mailu. Čili půjdeme teďka do svého e-mailu, který hned dojde, rozklikneme si ho a zde teda ověříme e-mail. Čekáme na confirm e-mail. Tak a teď by to mělo být bez problému všechno a už bychom se mohli tedy přihlásit. Přihlašujeme se teda svým e-mailem, který jsme si zadávali.
a heslem. Klikneme na login a jsme ve své kanceláři. Takže takhle vypadá kancelář. A já se podívám zase do e-mailu, teda co je potřeba dále udělat. Takže další krok je nákup balíčku. A taky ještě, kde máte svůj registrační link, který můžete vlastně poslat dalším zájemcům. Takže OK, podíváme se teda, kde je registrační link, ten máte v hlavní kanceláři zde. Takže tady uvidíte svůj registrační link, který můžete teda poslat zájemcům a balíčky se nakupují zde, když kliknete na investor. Takže já si provedu nákup, já si budu kupovat balíček Silver za 1000 euro. Pak časem budu pokupovat určitě další, jinak tady počáteční investice je od 100 euro. Či pokud nemáte zájem jako sem investovat aspoň 100 euro, tak se ani neregistrujte, jo? Jinak to nemá význam. Pokud ale zájem máte, tak se zaregistrujte, můžete si ten balíček koupit něj později, jo? Stačí, že budete zaregistrováni, ale doporučuji určitě ten balíček koupit co nejdříve. Takže dám si 1000, nebo si můžete nastavit, kolik chcete, nebo já si dám 1100, ať je to zajímavější, tak dám teda, že chci investovat. A nyní mi to teda vygenerovalo, kolik budu posílat v bitcoinech. A zde, když kliknu na copy, tak tady mám tu adresu bitcoinové peněženky, kam to budu posílat. Jo, čili tu si skopírujte celou. A teď vlastně provedete platbu přes tu svou peněženku, kterou máte, nebo používáte třeba Trezor jako já, takže tady vložíte tu peněženku, teď tam vložíte tu částku, takže opět ji přesně skopírujte. Tak a dáme odeslat. Takže já to mám přes ten Trezor, tady ještě musím ověřit. Když to máte přes peněženku, tak to máte jednodušší. Tak a peníze byly zdárně odeslány do projektu CryptoSky. Takže jakmile se to načte, najdete to tady v té své kanceláři, budete to mít tady v bilance, anebo budete to mít tady ve valetce ukázané. Pak se tady má dá samozřejmě vybírat na vaši peněženku, a to vždycky jednou týdně. Zde připomínám, máte svůj registrační link, pokud chcete registrovat dále, ale samozřejmě projekt je vhodný pro samotáře, není potřeba zde registrovat. Takže to je zatím takový ten předstart. Jo? Veškeré informace ohledně tohoto projektu i webové stránky budete prvé dělat. Čili teďka je to opravdu jenom o rychlosti. Pokud teda chcete opravdu být v tomto projektu na začátku, tak dělejte to, co jsem vám nyní ukázal a vložte ten vklad aspoň těch 100 euro. Což je ten začátek. Tak jinak tady vlastně vidíte, partnery nemám žádné, ještě jsem teda nikoho nezaregistroval, peněženka teda ještě mi naskočily penízky, tady je prezentace, kompenzák, zde se píše, když máte nějaký problém na podporu, účet. Takže tady si můžete doplnit své telefonní číslo, zde vidíte svoji přezdívku, přezdívku svého sponzora. Tady se dává vaše bitcoinová peněženka, vaše adresa bitcoinové peněženky, takže já tady zrovna vložím. Takže já ji mám zde. Tak dáme kopírovat. A vložíme teda sem. A dáme vložit. Tak. Vloženo. Tady si pak můžete změnit heslo, když budete chtít. A to je asi tak zatím všechno. Tak, je to opravdu na vás, jsme na začátku opravdu něčeho velkého, celosvětového. Jak už jsem říkal, projekt bude dlouhodobý, vhodný pro samotáře i pro lídry. Záleží pouze na vás, jestli se přidáte nebo ne. Já si myslím, že tento projekt bude opravdu šlapat, bude bezva a spoustě lidem dá velmi zajímavý pasivní příjem. Připomínám, tady zde máte ten svůj registrační link, čili když to budete chtět šířit dále, ale musíte, a to je asi tak všechno pro začátek. Tak určitě si ještě projděte i ty hlavní stránky, máte tady vlastně všechno popsané, o čem ten projekt je, takže projděte si to pozorně. Stránky se připravují jinak i do češtiny, jo? Čili to velká výhoda, ty jsou v angličtině, ale brzo budou i v češtině, takže lidi se budou registrovat, uvidíte, že to pojede jedna báseň. Tady máte jinak novinky,
všechno zde, investice, kariéra, otázky, odpovědi, kontakt. A já si nyní teďka zkontroluji, jestli mi jde i ten můj registrační link. Tak, dáme tady to heslo, které najdete samozřejmě pod tímhletím videem v textové části. Potvrdíme. Tak, a jsme teda na stránkách. Takže funguje to OK. Jo, čili používáte jenom My Office a registrace. A vidíte, jsem tady už jako sponzor Certainty. Takže to v pořádku, všechno šlapě tak, jak má. Takže se registrujte, opravdu není to nic těžkého. Jo, čili pak už tady dáte jenom svou přezdívku, svůj e-mail, heslo a jste zaregistrováni. Takže máte registraci během minutky. Tak, z mé strany všechno, těšte se na další informace. Bude to opravdu veliký, máme se na co těšit a bude to opravdu dlouhodobý projekt s dlouhodobým pasivním příjmem. Tak to je z mé strany všechno, já vám moc děkuji za pozornost a můžete i na těch hlavních stránkách zkouknout i to oficiální video projektu CryptoSky, který máte zde. Tak já to zase zmenším, abyste viděli, že to video je, jo? Čili to video máte k zhlédnutí na té hlavní stránce tady, když kliknete na video, jo? Tak ho tam máte. Takže pak se na něho koukněte na celý. Vypadá velmi, velmi super a připravuje se samozřejmě další videa. Jo? Takže to je teda všechno. Máme se, jak už jsem říkal, na co těšit. Mějte se fajn a těším se na vás. Projektu CryptoSky. Naschledanou.